Takže ahoj lidi, vítám vás u mýho videa a dneska se zahrajeme Minecraft Hardcore. První se natěžíme nějaké stromy. Pro nás to bude nějaká série, bude to po více videích. Samozřejmě vytěžíme všechny dřeva, co tady jsou, aby jsme nepodváděli v Minecraftu, protože levitovat stromy... vesnice. Rovnou cévních. Postel si vezmeme. Hejby taky. Podívám se, jestli tady vůbec je nějaká kovárna, protože bych byl rád, kdyby tady byla. Ovce. Co? Malý villager. Jsem ještě dlouho neviděl. Au. Chtěl bych aspoň tohle video získat nějaké zlato. Nejspíš iron, nejspíš, aby jsem to měl nějaký lehčí. Chtěl bych celý ironové brnění, abych mohl se aspoň uchránit proti zombíkům. Uděláme si kamennou sekiru, meč, krumpáč. Tu by jsem musel ještě mít styky. Ne. No, meč možná vynecháme. Že bude krásně stačit takhle. Těžíme si tady uhlí. To nebylo jenom jedno, že ne? Bylo. Vytěžíme si nějaké irony. Jenom 4? Dobrý. 5. Zabijeme ještě iron gun kolema. Tady nic zrovna místo, no. Tady. Nic. Dobře. Prosím až 5 iron, že vždycky může padnout buď 5, no prostě pod 5. 5 iron, dobrý. Natěžíme si nějaký hay bale, aby jsme měli chleby. Že jídlo je tady hodně důležitý. Se označím, aby se pak viděli.
Kůkovarnu by to chtělo. Každé video bych chtěla být aspoň 10 minut. Protože 10 minut myslím, že je v pohodě. Když máme ty emeraldy, tak aspoň utratíme. Ještě nějaké hejbejly, aby jsme měli zásoby. Nějaké maso. Jo, když tak mnohem více vyplatí mít sekeru než meč, protože sekera, tahle sekera dává 9 attack damage, takže dává mnohem víc než meč. A když vyskočíte a bouknete, dáte critical hit a je to lepší, protože ho zabijete na jednu ránu, vlastně prase nebo krávu. Těžíme se ještě nějaké dřevo. Tam je dobrá jeskyně, tam se půjdeme vydat asi. Doufám, že tam bude aspoň nějaký zlato nebo železo. Železo by se hodně hodilo. Poslední iron. Ještě si uděláme chleby. Tohle, tak. Čau, my budeme hodně chlebů. No, skoro přes 2 staky. To je dobrý. Máme ještě málo dřeva. Když jsme šli do jeskyně, tak aspoň máme nějaký dřevo. Škoda, že tady není kovárna. Kovárna by se hodně hodila. Tak, jaké uhlí vidím aspoň, konečně. Tak si můžu vypálit to maso. Doufám, že v té jeskyni bylo aspoň nějaká irony. Jinak nevím, jak by to dopadlo. Přemýšlím, že si dáme nějaké jídlo.
tímhle s tím krásným pohledem tohle video ukončím. Tak čau.